tak jako po každý nudný party musí se jít do hospody, že jo, Franto? Čau, řekni čau tady. Jsme tady, zašli jsme do hospody. Takhle jsme. Thank you. Tady Franta je jako upír pořád, trochu je tady tma, no. Ale možná zapneme takhle. Čau, jo. Svítí to, no, yeah. Pozor, musí dávat pozor. Jsme tady v hospodě. Yeah. Upír, ježišmarja, co to je? Co to je? Pozor, Franto, spadneš. Opatrně.